Ahoi! Je to senzace. Na magistrátu Prahy léta evidentně lžou. Do plánu města zanesli tři trasy místo dvou. Ta zelená je magická a červená je krásná. Žlutá není trasa, tam lítaj kusy masa. A nevážíš si života, můžeš dostat propusku. Zažádáš si na Florenci a vyzvedáš na busku. Karlínaš Smíchov, jen stroj vedoucí v Zenoví. Dáti čekaj místa, o nich slušný člověk nemluví. Řádí tam pejše, je to pejše krajská. Tam leží lužiny a prý zahrada rajská. Zavázat mi oči a sličit vás i zločin. Než projedeš to ruky, tak budeš na mě půlky. Krajská pejše za kuka i ve stanici Luka. Luka, tam se byl muka, muka, tam se žiješ muka. A dozví se věce, kterou se těžko vyrovnat. Proč se tomu místu říká kurva invalidovna? Pojď, ta si zvěd torba, tohle to ne. A preč a jsou prahe, na trase B. A trati ruko v autě, zastřelte mě. A čova kameruje, čova kameruje. Jako malej žaloudek jsem jezdil s tátou v metru. Navštěvovat babičku a agresivní teto. Máma mýho otce byla velmi vkusná paní. Pocházela z Vinohrada, tam jezdili jsme za ní. Dokonalou lehkostí jsme cestovali Ačkem. Já jsem nosil bermudy a táta filé sáčku. Na tohle se nám líbilo, Praha je matkou měst. Yes. Malá strana Vltava, Praha je prostě pes. Jenže nenech se zmrdnou, pak tady byla teta. Za tou píčou jsme jezdili až na konec světa. Pocházela z geta, nikdy neměla kuka. Bydlela v malém bytě a na sídlišti Luka. A žaloval jsem otci, že mě jeho sestra pije. Že když pojedem po žlutý, tak to nepřežije. Žádný carpe diem, tohle bylo švéčko. Nejhorší trasa na světě je jednoznačně Bčko. Trasy z těch normál, tohle to ne. Tak preč a jsou v Prahe, na trase B. A to tylko v autě, zastřelte mě. Čoma kameruje, čoma kameruje. Plno lidí z hebla, každý v Praze dobře ví, že Péčko je peklo. Dennodenně zmizí na týhle lince člověk, kdo si koupí lístek, je zároveň i pověd. Od Florence po Anděl, tak tam to ještě zná. Co následuje potom, tak bych nikdy nejel sám. Začal jsem lidi říkat, že ta prej straší, že nejstrašnější ze všech je Smíchovský nádraží. Včera prej našli pravolickou kost, stalo se to ve stanici zvaný Černý most. Žádí ta prej revizor, co si občas housle, když se k tobě blíží, hrajou na hlas housle. Na stanici role Butovice, cestující žere, velká chobotnice. Horší jak sedice, je trasa B a basta. Tuhle trasu nezachrání ani spray pasta. Pasy z těch normál, tohle to ne. Tak preč jsou právě na trase B. A to ti ruko v autě, zastřelte mě. Čoma kameruješ, čoma kameruješ. A trasy z těch normál, tohle to ne. Tak preč jsou právě na trase B. A to ti ruko v autě, zastřelte mě. Čoma kameruješ, čoma kameruješ. Pojď! 31. března přijďte se podívat na naše výtvarné těleso do prostoru Dub 36. Marku! Marku! Ohpíme ti koloběžkou! Pro tebe!